Krásný den, milé ženy a samozřejmě také milí muži. Já bych vám ráda představila svou knihu Ženství jako dar a neb menstruace ve 21. století. Povím, o čem tato kniha je, pro koho je určená, co v ní najdete a pozdílím také první ohlasy na ní. Zhruba před 4 nebo 5 lety v rámci jednoho ženského kurzu jsme se věnovali různým ženským tématům a začínali jsme právě tématem menstruace. Já to tehdy vzala hodně zodpovědně a řekla si, že přečtu veškerou dostupnou literaturu pojednávající o menstruaci, která se vlastně u nás dá sehnat. Ku podivu mi to tolik času nezabralo a zjistila jsem, že tyto knihy jsou si velmi podobné. Pojednávají a vnímají tu menstruaci jako problém a ukazují návody, jak tento problém vyřešit. Naštěstí už i v té době existovalo pár knih, které se odlišovaly. Byly to knihy třeba jako Rudý měsíc nebo Cyklická žena, které ukazovaly, že ta menstruace může být pohodovější. V té době jsem už spolupracovala s blogovým portálem Kalíšek.cz, v rámci kterého jsem psala různé články, právě spojené s tématikou menstruace, menstruačních pomůcek, zdraví ženy a tak dále. A zároveň s tím jsem dělala i poradenství, kdy jsem pomáhala ženám vybrat vhodnou menstruační pomůcku. A tak jsem vlastně i věděla, kolik chybných nebo zažitých představách o nás samotným, o těle, o menstruaci máme. A tak mi postupně tady tenhle ta touha nebo ten nápad napsat takovou knihu začal ve mně bujet. Uvědomovala jsem si totiž, kolik se o té menstruace dá napsat, že nám chybí právě ty informace o tom, že menstruace nemusí být problém, že zkrátka menstruace je něco, co naše tělo přirozeně umí, že menstruace je zkrátka přirozenou součástí života žen v plodném věku. A tak jednou po jedné jiné ženské akci přišel impuls, a já potom věděla, že se píšu knihu, která bude čistě o menstruaci a bude mít 13 kapitol. Kniha komplexním způsobem pojednává o tématu menstruace z několika úhlů. Z historického, antropologického, biologického, ale také duchovního nebo třeba cyklického. Líbil se mi moc názor jedné ženy, která o knize prohlásila, že to je taková encyklopedie menstruace. Já s tím názorem souhlasím a moc se mi líbí. Snažila jsem se, aby kniha byla nejenom komplexní a plná informací, ale také plná inspirace a zároveň, aby byla čtivá, zajímavá a místy taky samozřejmě vtipná. Kniha popisuje historické souvislosti a vývoj menstruačního myšlení. Dozvíte se zde například, jestli existovaly či neexistovaly červené stany, jestli ženy chodily dobrovolně či nedobrovolně do menstruačních příbytků. Dále si povíme o menstruaci jako takové, o ženských orgánech, takovým trošku jiným způsobem. A pokud vaše menstruace není pohodovou záležitostí, tak zde nabízím širokou škálu možností, jak toho znovu docílit. A předkládám nejenom ty fyzické příčiny třeba těch jednotlivých problémů, ale hlavně ty psychosomatické. A dozvíte se i o dalších tématech, jako třeba o endometrióze, premenstruačním syndromu, cvičení Mohenjo-daro, jóni vajíčko, ženské byliny na pářce a dalších tématech. Já jsem moc šťastná, že se kniha líbí a že již dostáváme první reference na ní. Zmíním jednu, která přišla nedávno, kdy žena psala, že si skutečně myslí, že tato kniha by měla být v uvozovkách povinnou součástí každé ženské domácnosti. Takže já moc děkuju za všechny tady tyhle ohlasy a pevně věřím a doufám, že kniha si najde i vás.